Sluncem zalitá obloha, pestrý program, spousta dobrého jídla a pití. To vše provázelo letošní, v pořadí už 7. ročník, Dne tradic města Petřval. Úvodní vystoupení obstarala opavská skupina Naděje. A skrze hasy zapion, naši světa zapion, pod křídly labutích per. Hlavně ten první nejdůležitější předpoklad bylo to, aby vyšlo počasí, což vyšlo, je tady krásně. A ta druhá věc jsou ti lidé, ti nás moc neznali, ale nakonec se k tomu podiu přeci jenom přiblížili a trošku se rozhýbali, takže to bylo strašně fajn. Potlesk sklidilo také vystoupení tanečního souboru PS Dance. Většinou ukazujeme na všech našich vystoupeních ty nejstarší děti, ty nejlepší, a letos jsme to teda pojali jinak. Ukazujeme miminka, ukazujeme nejmenší, no a na závěr jedno takové vystoupení našich slavných juniorů. Došlo také na slavnostní okamžik, kdy starosta Jiří Lukša poděkoval dvěma spoluobčanům za její záslužnou činnost pro město. Ocenění jsem dostala asi za kroniku města Petřval, kterou dělám vlastně druhým rokem, no a taky za korekturu petřvalských novin. Když jsme byli osloveni městem Petřvald, že budou pořádány společenské akce, tu výzvu jsme přijali, protože ji bereme jako vhodnou prezentaci naší činnosti u veřejnosti. Přál bych si, aby ta spolupráce s městským úřadem probíhala i v dalších letech. Na své si přišli malí i velcí návštěvníci. Pro děti byly připraveny tvořivé dílny, nafukovací hrad či vystoupení klauna Hopsalína. Ti odrostlejší zase ocenili vystoupení kapely Plavci nebo zpěvačky Heleny Zeťové. Značnému zájmu se těšila vystavená veteránská vozidla. Tak byli jsme i loni a moc se nám to tady líbilo, dcera nám tady bude i vystupovat, takže to pro nás takový pěkný zážitek. Tady vystupují obě dvě naše děti, dcerky budou vystupovat z PS Dance. Jak baby, tak ta starší, první A. No, zůstaneme tak hodinu dvě, chtěli bychom vidět prostě, jak se budou ty veterány rozjíždět, no a poslechnout si hudbu a něčeho dobrého se najíst. Program po všech stránkách vydařené akce završilo večerní vystoupení kapely Čechomor.